Ahoj, zdravím za všechny kluky a moc děkujeme za tuto cenu. Moc si toho vážíme. Bohužel nemůžeme být s váma dneska na místě, protože jsme uprostřed šňůry a máme koncert, ale děkujeme, děkujeme za nominaci, děkujem za vaše hlasy a máme z toho obrovskou radost. Díky moc a budeme se těšit někde naživo. Ahoj.